vítám na dnešním závodě. Ahoj, na Doloplaském triatlonu. A jeho třetím ročníku. Jsem rád, že jsme se sešli v takhle volném počtu. Čeká nás dneska exkluzivní závod a parádně připravená trať. Doufám, že to bude čistý souboj. Žádné podpásovky. Jdeme k lesu, kde se běží po jedné hlavní cestě, která je navíc vyznačená, takže tam nebude kde se ztratit. Pojď! Yes. Jedem! Pěkně! Je vám to dobře? Wow! Adam, předjede auto? Já nevím. A to nebylo tak strašný. Jsou tady. Tentokrát to máš zaplížený. Jsi tam, Veru. Už je tady kloboučník. Tak, teď jsem vyfotila družinu fotografů, raz, dva, tři. Ale to je důležité, protože ti fotografové většinou žádné fotografy nejsou ve výsledku, takže... Já vám dám náklad na plavání. Já to mám v autě. A tady do toho stárne. Já mám v autě, Už to asi každou chvíli bude. A kam plaveš? Tak běž víc tam. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď!
Rychleji, ať tam bude fakt druhej na fotce. Tady jedu. To jsou bráchové. Tak jdem za ním. Ty to budeš vyřídit, prosím, protože já musím každého vyfotit kvůli času. Ty číslo tady, že se tratil slubný ustáli. No, tam je značka. No, to by doma dostal, V pohodě. Ty tam můžeš taky bejt. Přece. Máš? Jsou nějaký boty. To měla koška nějaká. S vámi už to tady pozbíráme. Doloplasky. Doloplasky Ironman. To je olympijský, ale co? Olympijský. Ale taková legrace. To je hezký. Pojď! Nejde tam nic? Jeď. Co to dobrý? Zpomal, Míšo. Pojď, Veru, pojď! Jeď! Hezký, pojď! A tam je Dan vzadu. Počkej na Dana. Daníku, jeď! Pojď, Dani! Pojď, do Žeňu! Pojď! To mají faninky rádi! Jo! Nemálo! Svaly, ano! Brutální profík! Dobře, a my zastavíme a čekáme na další. Hezky jedeš, pojď! Ty tyčinky netečkou. Pojď, mákni! Funíš jim na záda, jako fakt. Krásně jedeš.
Pojď. Krásně jedeš. Pojď. Zaber. Krásně jedeš. Hezký. Máš ho. Ty jsme faninky nezaplacený. Hezký. Pojď. Zaber, jedu. Krása. Nezasahovat! Pomeranče! Pojď! Super! Pak všichni jeden za druhým. Ne? Ani vodu? Není. Pojď, Tome! Pojď! Dobrý, točím. Jo, ještě. dobře, teď jenom jako Můžeš ho předjet. Nazdar! Je to dobrý! Takhle nějak pomalinku předjíždě. Je to dobrý, nazdar! Tady jde další. Jo, to je to? Pojďte! Pojď. Už máme 6. Billy, tam byl pan Houška. Pojď, Bandíru! Pojď! Pojď, Veru, domů, krásně! Krásně, Veru! Veru, tebe už příští rok nikdo nepozve. Ať si Verča vezme. A to jedeš s rezervou, jo, jak jsi říkala? No, makro jsem nejela. Máš brutální náskok. Ty brďo. Čau. Hej, to přece nemůže vůbec jít po tom kole běhat. Víte to, ale vyběhla jak nic prostě. Klidu, dala bych si ještě 200 tak. Pojď, Tome! Pojď! Verča má 3 minuty na tebe. Nebo... Makneš! A kdo další? To už doženeš, pojď! To jsou frajeři. Tak dobře. Pojď, Tome, pojď! 5 minut! 5 minut máš, no? ženská! Už jede! Jak nesmí vyhrát ženská, ti dám. Hej, co si to já se tam že? Tam jede? Jo. To je dobře, teda. Pojď, Dando, pojď! To je Jo. Pojď. To je třetí. To je Danda, to je třetí. bacha na auto. Pojď, Dando! Pojď! Tom je kousek, pojď. Teďka vyběhl. Pojď, Dani! 3 minuty na to má! Ani ne 3. Jako ono potom postaví větší, jo, ale... Na koho tady čeká? Jedem fandit do cíle. Jděte. Jedem. Tak se na mě dívala. Já se rozhlíželi a ona říká, pojď to koteče brý, co? To jsou naše krásné doloplazy. Tak, políčeno. No, to není tam. Nechala vepředu někde foťák. Dík. Co to má?
Junťák. Takže bolí. Se budou míjet, hej, a to on, jak ji uvidíte, hotovic, ne? To tady bude. Proč? Asi. Maki, dej mu do ruky vodu. Jonťák, banán, pomeranč, co se chce? Vykousneš si šťávu, Honzi? Vodu nebo jezda? Jonťák, naopak. Vodu na hlavu, ne? No ještě, že to tady hledáš, Markénko. To jsem ho volala ty rozpleskávačky, protože někdo to fakt musí podávat. Teďka už ukáž, kde běží už ta holka do rychci. Takže jdeš si vodu honem, holou. Ježišmarja, to je náš tačka. To je náš tačka. Hýb, hýb, do toho, do toho. Dando, je to na bednu! Jseš druhej! Dobrý, jseš třetí! Voda! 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 Co? Hezký, Veru, pojď! Pár metrů! Krásně! Pojď, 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 pojď! 10 minut na Nikeši, minulý rok. Pojď, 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 pojď! Krásně! A co vyšel? Veru, super! Kvůli tobě budu muset přejmenovat soutěž, tyjo, na Pojď, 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 pojď! Je to bedna! Je to bedna! Woo! Je to bedna! První muž v cíli! První muž v cíli, to je hezky. Pojď, Dani, pojď! Krásný! Druhý místo! Hezký! Dejte mu někdo vodu! Pojď, Tome! Tome je! A na hlavu, nechceš vodu na hlavu? No. Tak by to bylo lepší, že? Bezvadný. A sem se zase vracíš a tady už je potom cíl, tady ten kopeček dolů a je to. Takže teď je nejdelší ta rovinka a pak jak se vrátíš, tak už to máš v kabeli. Super. Oni už jsou někde v hospodě? Ne, čekají, jsou na trase, potkáš je. Hezký, pojď, pojď, pojď! Skáfandíme! Pojď, pojď! Pojď, hezký! Krásně!
Paráda. Pojď Honzo, pojď. No krása. Hezký. Super. A kamuška měla právě 3, když si zkoukovala. Prostě je to báječný. Prostě vodu. Nehoň se, protože máš bezvadný čas. Ale úplně. Normálně. Kolik jich tam šlo? 4. Bobe, ty jsi asi 5. Bobe, ty jsi 5. To není možný. Vem si to. Vem si a už teďka nic. Pojď. Že? Aha, ten bílej vůbec nebyl od nás. Aha. Za ním je Honza, ten hraje. Pojď. On si oddechl, aby vypadal dobře na fotce teďka v chvíli. A koncerty si udal? Luci, dobrý, ještě jedno, nestačilo. Třeba ne, mě to bylo asi, mě ujeli na kole, a najednou to znamená. Krásně, pojď. Pojď. Dávej. Trénoval, jo. To plavání všechno. Nepodceňuju, já jsem to třikrát plaval nebo všechno. Já třikrát. Celou dobu jsem držel tvoje tempo na plavání. Já se ti viděl. Poslední kopec, Martin už jenom naproti. Jenom vodu, nechceš ty vykoncouvnout ty pomeranče. Jo, dobrý, dívej, kopečka. To je horší než půlmaraton, to mi nikdo nedej. Máš to tam! Bingo! Musíš trát! Ještě nepřekročila čáru. Mám to před tebou! On zabloudil! Teď! Výborně! Hezký a je tady. Tak. Výborně! A to je borec nakonec. Zvesela. Výborně.
že silně ho to motivovalo. Jsem to cestě slyšel, že jste všichni jeli nějakou kratší trasu. A plavali, že taky. No ne, ti dva jeli 8 km navíc, prej.